Zdravím lidi, vítejte u dalšího vědeckého kladiva. Dnešní téma je, jak funguje mikrovlnná trouba. Tady o tomhle chci mluvit, protože jsem nedávno dostal odkaz na článek, který tvrdil, jak strašně nebezpečné je používání mikrovlnných troub. A víceméně tím způsobem, jak to bylo tvrzeno, bylo patrný, že ten člověk absolutně nechápe, jak funguje mikrovlnná trouba a jak vlastně způsobuje ohřívání jídla. Takže doufám, že když teďka dostanu tu příležitost to lidem vysvětlit, tak mý lidí si bude myslet ty blbosti, co se vám někteří snaží nakecat. Takže mikrovlnná trouba obsahuje jednu zásadní součástku, která se jmenuje magnetron. A je to právě to, co vytváří naše milé mikrovlny. Mikrovlny jsou radiace. Ale jak si můžete pamatovat z mého videa o radiaci, ne každá radiace je ionizující radiace. Tedy radiace, která je vlastně schopná měnit naše DNA a způsobovat například rakovinu. Ale stejně by pro člověka a jeho okolí nemuselo být dobré, pokud by z mikrovlnné trouby unikly tyto mikrovlny. A proto je mikrovlnná trouba stíněná. Nebojte, hned si vysvětlíme, proč by to nebylo dobré. Věc je ta, že normálně, když máme nějaké jídlo, tak ho ohříváme tím způsobem, že přenášíme teplo z okolí do jídla. A tak se ohřívá vlastně zvenčí dovnitř. Mikrovlnka ale funguje trochu jinak, protože vytváří silné elektromagnetické pole, které se mění. Mění se 2 miliardakrát 450 milionkrát za sekundu. Tohle způsobuje zajímavé věci, protože některé molekuly jídla, a zejména pak voda, mají svoji magnetickou orientaci. To znamená, že to má svoje plus a minus. Pokud se začne rychle měnit magnetické pole v přítomnosti toho jídla, tak například právě ty molekuly vody se začnou rychle otáčet, aby zůstaly srovnané právě s tímto magnetickým polem. No a otáčí se takhle často. Co způsobuje molekulární tření a vlastně zahřívání celého jídla. No a tohle je přesně důvod, proč tohle záření je nebezpečné člověku. Ne proto, že by to způsobilo nějakou mutaci, ale protože člověk je taky tvořen z vody, no a ve chvíli, kdyby do nás narazily tyhle ty vlny, tak aspoň na vnitřní části naší kůže by se vlastně nám začala rychle měnit orientace vodních molekul, tedy třít, no a tedy by se nám naše ruka začala velice zahřívat a nebylo by to ani trochu příjemné. Zároveň, pokud by se dostalo něco živého dovnitř, co obsahuje vodu, tak by to čekal naprosto ten samý osud. Mikrovlnná trouba tedy nemění nějakým způsobem jídlo, tedy jiným způsobem, než by to měnilo klasické ohřívání. Protože například nějaké aminokyseliny nebo nějaké vitamíny se rozpadnou za určité teploty. Pokud samozřejmě jídlo dosáhne téhleté teploty, pokud je ohřívanou mikrovlnnou troubou, tak nastane ten samý efekt. Ale to není chyba mikrovlnné trouby, to je prostě ohřátí jako takové. Zároveň ta důležitá věc, kterou bych měl zmínit, je ta, že vlnová délka mikrovlnné trouby je zhruba 12 cm. Proto se jídlo vlastně v mikrovlnné troubě otáčí. Protože tady v těch místech jsou vlastně místa, kde mikrovlnná trouba, dalo by se říct, nemá žádný účinek a tady má hodně velký účinek. Proto, aby se jídlo pořádně ohřálo, tak se musí otáčet, aby se vlastně ke každé části toho jídla přišel ten efekt. Tohle můžete jednoduše pozorovat, pokud byste vzali nějaký tác, nastrouhali tam například sýr anebo čokoládu a vložili do mikrovlnné trouby. Pak zjistíte, že na nějakých místech je čokoláda nebo sýr roztátý a na nějakých je naprosto v pořádku. Dokonce byste tuhletu vzdálenost mezi v pořádku a roztátý mohli změřit a byla by to zhruba 12 cm. Takže to je asi tak všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Pokud jste se dozvěděli něco nového, tak prosím sdílejte tohle video. Zároveň můžete dávat návrhy na další videa do komentářů. Zatím se mějte a čau.